Bata, ty to píte, jo? To ty, Masu? To je Maru Sobola. To byla moje mama. Měla Duso. Tak kdy to je Eddie? To je Alpiš, to Bobosta. To je Helena. To je máma. To je se já. Moje tušky. To je babeta. Babeta, ea, hop! Kojíš, je to Eli. Bude a se, hýšky, kinko.
Odi, pojďte dlán. Ta. Tak si to odstavil ten hluko. Jedna, dva, tři, čtyři. To je zase to tasí, jo? Má to 10 kilo. Tam mám míň. Pí to tata, už to tata pí. Už to tata pí. Hají, hají. Hají, hají, hají. Tušky už to pí. Tuška už to pí. Tuška už to pí. Tuška už to pí. Tuška už to pí. Kytka.